Bo czekaj na mnie. Ty wola. Ty krávo. Teď jsem se odřel hubu asi. Ucho no, ty vole. Co, mám ho? Tady. Tady, máš úplně. Já jsem takový debil. Takže opatrně. Kouže to. Ty krásu. Nějaký skok. Tady je kulečko pracovní. Ale tady už není nic. Ty vole. No, tady je to kompresor. No, tak to nevím, teda to. A to sedu. Čekej, ale to mi chtěl říct, že to bych zase polezu nahoru, jo? Co? Cože? Tak to asi ne, tyhle. Bolí koleno už teď. Tak tam je pomtrek a pár skočků. No jo, ale kdyby se dostal zpátky. No tak to může být zpátky tudy. Ne zpátky, zakasnu. Já jdu blízký kolo. Kde? Na to dole. Jak kdyby se sednul.